Krásná zdolávačka. To lepší ryba. Je cítit na tahu. Hezký. Opravdu paráda. Takhle se mi tady vodí. Jo, ten orlík je prostě nádhera. Jen co jsem dovařil oběd, tak se mi rozjela cívka. A hned takovýhle krásný křty. A ryba má krásných 13 kg. Je to takový veterán. Zkusím vám ho ukázat. Podívejte se na tu nádheru. Takovýhle orlický klenot. Zatím nám berou takovýhle kapříci, oni mají všichni tak 9-10 kg. V noci jsme měli 2 záběry. Tak uvidíme, jak to bude pokračovat. No. Tak, šup sejdi, šup. Tak. Právě jsem zdolal kapříka, kolem 10 kg. Takový brali i v noci, už byl, nebo už je asi 7. Používám po 24 waftersku, vždycky ji trošku zakápnu černým pepřem. Už jsem vyrušil pastu, protože fakt se snažím trošku nějak probojovat k lepší rybě. Krmím jenom koulema. Koule jsem se malinko zalil vodou, aby se rozjeli, a zasypal jsem je proteinovým sypkým dipem. Takhle tam pošlu do lopaty. Průměry mám namíchaný zase jako vždycky. A montáž. Rigidity, háček, dérik. Drží. Tak. Zkouším to pokládat tak 10-20 metrů od toho krmného místa. Vždycky si takhle odjedu. Ona je tady taková hranka, kde to začne stoupat nahoru. Dávám to zase nahoru. Tak, jsem tak 20 metrů, 15 od toho krmáku. Tak, tady se to začne zvedat. Tak, dobrý, přibrzdím si. Tak, nadělím to tam. Tak, ten tam. Hodím si tam na to lopatku koulí. A jedu pryč. Tak v tomhle počasí jízda. A doufám, že to bude aspoň nějaká ryba. Vypadá to dobře. Uvidíme, co to bude za rybu.
Počasí máme nádherný a to. Wow. Hezký šupík. No tak ten je nádherný. Pojď. Pojď. Jo. Mám tady další rybu na lafterskou olivňovou s pepřovou popkou. Opět krásná ryba. 15+, krásný šupík, maďarskou hlavu. Jdeme dál. Jsem nad korytem a mám tady 9,3 metrů, jdu zavážet. Jo, mám tady 24 s popkou v pastě, přikrmuju si chilifiškou, trošku krabem a dávám k tomu i pár 24 pelet, oni se hezky rozpustí a k závozu si hodím jenom půlky olejničky, protože na olejničku tak budu chytat. Takže prostě vemu a spadnu to tam, v klidu to položím. Trošku si popojedu a lehce si poskočím. Vezmu to z bahna a položím to dolů a tak. Přiklopím si cívku, trošku chilifišky, do kolečka. Trošku kraba. Takhle 5-10 kuliček. 24 pelet našich. Vrátím se lehce zpátky. Na tu montáž, no a jenom pár půleček olejničky a jedu. Dneska vám ukážeme naše montáže. Takže já osobně na orlíku používám většinou jednoduchý návazce. Jsem zvyklý už leta používat šňůrku Mystic od Jetfish, mám ji rád, jak na stuženku, tak si ji můžu stáhnout. Háčky používám trošku dražší, ale on se to někdy vyplatí. Používám od Cornderu Continental Muga, ty mám rád. Nebo Whitegatey od Jetfish. A motám to vlastně úplně jednoduše, buď 30 kouli, pár omotů, delší návazec. Kdo máte rád broky, můžete, ale tady na tom bahně jsou ty bročky asi zbytečný. Používám samozřejmě i na panáčka, stahuju si šňůrku, zase jednoduchý omot, Continental Muga. Je to fajn a funguje to perfektně. Já používám maličko složitější návazec, než používá Líba. Mám celostužený návazec z Fox Rigidity fluorokarbonu. Na konci obratlíček, háček je to zakrimpovaný, na háčku mám Dčko, na Dčku mám vrtáček a na to navrtávám normálně pohodlně kuličku. Dneska jsem se rozhodl pro změnu. Dám to pod patu na druhou stranu. Doteďka jsme chytali na vnitřní straně, jakoby u koryta nahoře. Dneska to zkusím jeden průd vyvést až sem dozadu, je tady klid. Ryby se nám tady kolem toho zadního koryta pěkně ukazovaly. Tak zkusím trfit tu hranu
a posadím to tam. Tak, jsem přesně na té hraně. Tak jim to tam takhle nadělím. Tak. Potáhnu, tady je tam krásně tvrdo. Položím a mám tady 2 dny takhle vymáčený bojlísky. Taky tam takhle na to nadělím. Dám tam jenom takhle jeden lopatku na to, trošku tady takhle do prostoru a to jim stačí. A uvidíme, co se bude dít. Dal jsem tam 24 jahodu s pepřovou plovkou. Obalil jsem to v pastě, kam jsem kápnul ještě trošku pepřového esenčáku. Tak uvidíme, jestli to přinese nějakou lepší rybu. V 4:30 mi vytáhl z postele další záběr. Byla to zase ryba do 10 kg. Přemýšlel jsem, co změním. Tak jsem se sundal návazec z prutu a olevem jsem se začal proťukávat krmný místo. Našel jsem tam krásný blátíčko, tak jsem si to tam zkusím posadit. No a netrvalo ani hodinku a na světě nádherný takovýhle lisec s váhou lehce přes 13 kg. A konečně na mě se tuhle výpravu usmálo trošku štěstí. Že máme tady další rybu, krásného řádkáče. Včera jsem si rozkrmil čilifiškou, ráno jsem ji vyndal vymáčenou. Věřil jsem tomu s pepřovou popinkou těsně nad koryto. Takovýhle řádkáč. Tohle je nádherný. Tohle je neskutečná ryba. Takže už jsem tady asi 15 minut, přátelé. 15 minut. To se na Orlíku stává málo kdy, ale podívejte se, co mi tady furt předvádí. Buď to bude fakt velká ryba, nebo to bude nasraný mlíčák metrový, který tady dobře znám, ty domorodce mlíčáky. Metrový 15 kg, to jsou prostě dříči. Měl jsem to v nějakých 8,5 metrech. V kvalitě tady mám nějakých 10,5. A musím říct, že vzal si tu 30 se 14 popkou černý pepř, ale podívejte na tu nádheru. Jo, je to pěkný. Tak, mám ho tady, přátelé, podívejte se na toho mazáka. No to je válec. Je to válec, kamarádi. Po sérii a menší kapru do 10 kg, který nás trápili od včerejška celou noc, jsem dneska ráno Kubovi říkal, dám tam tu tvoji 30 oliheň. Pár jsem si jich rozkrájel, zalil dipem. Dal jsem jí tam s pepřovou popkou na Derrick s fluorokarbonem a našel jsem tu kapří stezku. Podívejte se na tu komilu! Necelých 18 kg. Neskutečná ryba. Přátelé, tímhletím ranním šupíkem při východu slunce se s vámi loučíme. Děkujeme moc za shlédnutí našeho videa a všem přejem pořádný kobily.
Ahoj. Na tu výpravu jsem si pořídil nový karpsak, z kterého se dá udělat taková ohrádka. Moc jsem se těšil, až budeme dělat nějaký záběry kaprů ve vodě. A teď dneska tady není tolika té zelené řasy, tak jsem si říkal, že si jednoho zaznamenáme. Tak se pojďte. Je pryč. Takže asi tak.